Letní scéna na Michalovické Putně je otevřena každý prázdninový víkend. V pátek 2. srpna vás od 21 hodin čeká thriller Zlý časy v El Royal, v sobotu divadelní komedie Caveman a v neděli pak rodinný den s ekopohádkami. Jak se budete bavit, nám rozhodně není putna. Více o programu na www.kultura.mb.cz.